předposlední boxík Upper Deck Trilogy 2015-16. Už jsem ho v tom představení chválil. Úžasné karty. Sledoval jsem včera, někdo si kupoval balíček Trilogy a byl zklamaný z toho, že tam měl jenom jednu paralelní kartu. Uvidíte potom v tomhle boxu, že to tak bohužel je, že takový balíčky tam možná budou dokonce dva nebo tři. A bohužel, byť ta cena za ten balíček je vysoká, tak to riziko tam je poměrně velký. Je to v podstatě jedna ku dvěma. Tak my už se do toho pouštíme. Karty jsou to nádherný, o tom vůbec se nemá cenu bavit. Už řadovky vypadají velice luxusně, mě osobně se hodně líbí, tady z Denochára. Tak a my tady máme hned jednu hodně dobrou trefu pro Tampa Bay. Je to Slater Koukouk. Je to limitace 25/49, level 3, level 3. Rookie Premier, podpisovka ze 49 kusů hned pro Tampa Bay. Jedna pěkná trefa. Samozřejmě nechybí kartonek, ještě tam je Nazem Kadri a Kuba Voráček. Nazem Kadri. Už jsme začali docela zhurta, teda hned 49-kovým nováčkem. My jsme tady nedoufali. Tak, tady máme Coryho Perryho na řadovce, PK Suba na řadovce a tady je rookie Nicolas Petan 187/999, rookie Premiers, takže pro Winnipeg Jets karta, Shea Weber ještě na řadovce, tlustý karton, vidíte, že skutečně pro pětistovku v tom balíčku může být jenom tohle. Tady je Erik Karlsson, Henrik Zetterberg na řadovce, Vingertsky na řadovce. A tady máme pěknou trefu pro Pittsburgh, Sidney Crosby. Jsou to paralelky, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, myslím, že Rainbow Blue, nebo tak nějak. Limitace 246/302 a to 302 znamená 302 gólů v kariéře. Ty paralelky mají nějakou návaznost na to, to číslo je limitované podle nějakého milníku v kariéře. Takže u Sidney Crosbyho konkrétně 302 gólů v kariéře. Velmi dobrá trefa pro Pittsburgh. Zach Parise, Jacob Trouba, Jason Pominville. A tohle to je další rookie Premiers, opět 999 a je to Nikolaj Goldobin. San Jose Sharks. Rookie Premiers. Tak, jsme v půlce. Teď přesně začínáme druhou. Tak, tady máme Glena Hola, Alexandra Ovečkina a Felixe Potvéna. Plus tady máme Mikko Rantanen a to je rookie premier z Blue, myslím, že to je Blue Rainbow, teď bych nechtěl kecat, 399. Slušná trefa slušného nováčka pro Colorado. Tak, Henrik Lundqvist na řadovce, Joe Pavelsky na řadovce, Erik Stahl a pak je tady další paralelní karta pro Pittsburgh, v tomto případě je to 595 Kirill Games Play, to znamená odchytaných 595 zápasů Marka Andre Fleuryho, tahle ta je 406 z těch 595 kartonek. Mám tady poslední dva balíčky. Měli by se trošku pochlapit ještě, ne? Co? Já bych byl teda rozhodně pro. Tak. Tyler Seguin, Cam Ward, Scott Hartnell a je tady Kevin Fiala, opět na té modré paralelce z 399, nováček pro National Predators. A já teď koukám, ale že v tomhle boxu nám, jestli se nepletu, garantujou 4 utíky, nebo 3. A my nemůžeme mít 3, protože máme jenom
jednu podpisovku a tady já otvírám poslední balíček. Je to tak? Mark Messier, Brandon Dubinsky, Steven Stamkos a pak tady je Nicolas Petán, 81/199, dobrá TFA pro Winnipeg Jets. Ale musím říct, že tady ten box teda neobsahuje to, co by měl obsahovat, podle mýho názoru. Protože nevíš, kde mám telefon. U tebe na týže. Jo. Protože podle mých informací by v Trilogy měly být, já se rychle koukám, jedenkrát podepsanou, nám tam totiž chybí Triptyx relic karta, jedna jerseyna, je Triptyx, tam by měla být totiž v každém boxu Triptyx relic karta a ta nám tady bohužel chybí. Co se s tím dá dělat? Dá se s tím dělat to, že to můžeme, reklamovat na prdeku. Vzhledem k tomu, že to je zdokumentovaný, tak můžeme, na druhou stranu, když znám tu jejich komunikaci, tak to je šílenost. Každopádně jsme tam měli dvě slušné trefy nováčků, ale chybí nám tam právě jeden ten hitík. No, tam by měl být dokonce ještě jeden další hit, takže nám možná chybí dokonce dva hity, ale ona je otázka, jestli potom oni nepočítali nějakou kartu nováčka, protože tam mají být 4 limitované karty nováčka, ty my máme, ty jsou tady. Tak tam máme dvě podpisovky, to je v pořádku, já teď tady jenom takhle koukám vedle, ale pak nám chybí jedna limitovaná Triptyx relic karta a jeden další hit, takže je to smutný, ale tenhle boxík se nepovedl, protože neobsahoval to, co měl a to je poměrně nepříjemná záležitost, kterou ještě budeme teda pravděpodobně muset řešit nějak s aprdekem. Tak, my se pustíme do posledního boxíku.